Posloucháte dopolední radiožurnál s Jaroslavem Duškem, hercem, který má narozeniny 30. dubna. To je právě dnes. Jakkoliv to není dnes, protože tenhle rozhovor vzniká do krátce před tvým odjezdem. Když ti bylo 30, tak jsi se viděl 60 letý. Co jsi viděl? No to je takový tajemství. Nepočkej, řekni to. Ne, to do rozhlasu není. No, protože... to, to, není, to, jako, to není určeno veřejnosti, tato zpráva, to je prostě taková zpráva pro úzký okruh přátel, ti to znají, moje rodina to ví, co jsem viděl a vypadá to, že se to jako, naplňuje, takže to je na tomto zajímavý. No já vím, že vy jste se s tou Adelou zasekli jenom na tom, co jsi měl na sobě, ani vlastně ne na tom, jak jsi vypadal, ale že jsi byl na neobvyklém místě. A protože my tento narozeninový rozhovor vysíláme v den tvých narozenin, kdy ty už tady nebudeš, tak mě jenom zajímá, jestli se odebíráš na neobvyklé místo cíleně, protože jsi to ve 30 viděl. A nebo jestli je to nějaká prostě zvláštní volba. Je to souběh okolností, který způsobil, že jedu na to místo, protože tam nějak to už se delší dobu něco chystá. A právě. Během těch příprav jsem si uvědomil tu spomínku. Já jsem si to vybavil vlastně po letech. Já jsem si vybavil tu spomínku, my jsme tam tehdy, to jsem šel poprvé přes žhavé uhlíky. Jo? Bylo to v tom roce 91. Točili jsme, točili jsme Donjo. A na těch žhavých uhlících tehdy jedna z technik, kterou jsme, se kterou jsme pracovali, se jmenovala Pracovna mysli. A my jsme si vytvářeli imaginární pracovnu, ve které jako pracovní... Normálně jsme si ji zařizovali, stůl pracovní, já nevím co. Taky jsem Pomo... měla. Znáš to, pomocník Znám. K nám tam přijel, že jo. A na zdi vysel kalendář. A ten člověk, co to vedl, řekl, můžete se podívat někam do budoucnosti, jestli chcete. A já jsem na tom kalendáři nalistoval teda, těch, když je mi těch 60. A tam jsem viděl sebe. Byl jsem překvapen, protože jsem byl na neobvyklém místě nebo v neobvyklém prostředí a tehdy jsem tak na to koukal, říkal jsem, no to je teda zajímavý, kde já to budu v těch 60. A, ale třeba viděl jsem se tam jako holobradýho, zatímco teďka mám vousy a kvůli té vizi je teďka neoholím, jenom proto, abych jako je oholil, abych splnil tu vizi. I když jsem měl to cukání, že to oholím, a já to mám kvůli filmu. Takže bych asi ty filmaře trošku teďka podráždil, kdybych si oholil tvář. No. A tehdy jsem prostě tam se někde zahlédl na takovém zvláštním, ve zvláštním prostředí, pak uplynulo mnoho let, že od těch 30 let, a někdy před půl rokem nebo před rokem najednou jsem si uvědomil, že se vyskytuju na nějakém místě, které by mohlo se podobat tomu místu, které jsem tehdy viděl, a říkal jsem si, no tak to je teda zvláštní, že bych to opravdu viděl. A teď právě mě třeba vrtá hlavou, že jsem viděl i ten ob, to oblečení a mně se nechce si ho oblíknout jenom proto, že jsem jako viděl. A souběh okolností způsobil, že já tam budu ráno a ráno odjedu a pojedu zpátky sem a večer na čarodějnice budu na Sázavě, na chatě, na obvyklém místě, kde před naší chatou už je ohromná hromada takových toho roští, roští těch prořezů různých jarních a tam se to každý rok zapálí. Loni to bylo jen tak tak, protože loni bylo sucho, bylo horko mnohem větší než je teď. A hasiči bránili tomu, aby vznikaly tyhle ty ohně, jestli si to pamatuješ. Ohně míru. Ano, byly zakázané ohně míru, ano. původně pálení čarodějnic. A já jsem volal s velitelem hasičů, jako myslel jsem na Joneska a na jeho plešatou zpěvačku, kde vystupuje postava velitel hasičů, ano. že jo? <laughs> tak jsem volal velitel hasičů, no a on mi říkal, No, jako to teďka nejde. A já mu říkám, já mám narozeniny, víte, tady to není kvůli těm šarodějnicím. A my tady máme takovou hromadu chroští, je to 10 metrů od řeky. Tak a on, aha, no tak to jo, tak si tam dejte nějaký kýble vokolo s vodou pro jistotu. Já říkám, to není u žádného objektu, to je tady jenom na louce. Nám jde jenom o to, abyste nepřijeli to hasič, aby, <laughs> aby jsme to nezapálili a nepřijel hasičský vůz a kropil to tam. Takže jsme se dohodli s velitelem hasičů a doufám, že letos je to v pohodě, protože taková horka nejsou. Posloucháte dopolední radiožurnál. Mluvím se Jaroslavem Duškem, samostatným specialistou. To je věta, která mě nadchla, protože jsem v nějakém rozhovoru viděla, jak z tebe nějaká redaktorka mámí, co vlastně jsi, jestli jsi herec, nebo, nebo hráč, nebo dramaturg, nebo libretista? a ty si řekl, že jsi si kdysi nechal na vizitky napsat samostatný specialista. Co to je? No to je samostatný specialista. Já kdysi mě nabídla... Samostatný navídla... chápu, ale specialista na co? No, to vzniklo, protože Hedvika Moravcová kdysi, která tehdy chodila s Pierrem, tak ona dělala vizitky říkala mi, jestli nechci taky vizitku. Já jsem nikdy neměl vizitky a říkal jsem si, že bych si nechal udělat vizitky. Hedvika dělá takový pěkný. No a ona říkala, co tam chceš napsat? Jako nějaký titul nebo co? Já jsem říkal, tak tam napíš samostatný specialista. A teď jsem fakt rozdával tyhle ty vizitky s velkou chutí. Jsem rozdával vizitku samostatný specialista. No a každý se ptal, že co to má znamenat. A my jsme, kdo, my jsme se dokonce účastnili vymýšlení nového názvu televize, tehdy Galaxie se to jmenovalo. A protože Vladimír Železný že ho zablokoval všechny názvy, vesmírné názvy pro název televizí, on na to má nějaký patent, tak se žádná televize v Čechách nemůže jmenovat, kromě novy, se nemůže jmenovat vesmírným názvem nějakým. A ta galaxie musela změnit název tehdy. A jeden kamarád René Slauka domluvil takovou brainwashingovou, nebo brainstormingovou, pardon, brainstormingovou skupinu, když možná byla... Ale možná byla v klidu mohla být. Možná byla částečně brainwashingová. A on domluvil takovou skupinu, kde byla Lenka Vychodělová z divadla Sklep. Já jsem tam byl, myslím, že Osvald Šorm, tam byl Olda Kužílek. A my jsme byla pracovní skupina, jsme byli, která měla vymýšlet nový název. A tam byl, prosím tě, nějaký jeho, z jeho Africké republiky majitel. Oni tam byli všichni, mluvili anglicky, přijali majitelé té televize. No a teď jsme se jim měli představit, ta naše skupina. A já jsem byl první a řekl jsem česky, jmenuji se Jaroslav Dušek a jsem samostatný specialista. A teď oni to přeložili, a zavládlo takový divný ticho. Teď oni tak koukali ti majitelé po sobě. A do toho řekla Lenka Vychodělová. Já se jmenuji Lenka Vychodělová a jsem kamarádka tady specialisty. Takže tím začala ta skupina. Pak jsme vymýšleli názvy televizí, což byla neskutečná legrace. A ve chvíli, kdy Olda žilek, měli jsme asistentku přidělenou, a ta psala ty naše návrhy, ty názvy na tabuli. Už jich tam bylo hodně a zrovna v momentě, kdy Kužílek nadšeně vykřikl televize Onana, tak a ona to tam napsala, televize Onana, tak v tu chvíli stoupil jeden z těch majitelů a ptal se, jak nám to jde. A ona, ta asistentka, už byla trochu na naší straně, chytila takovou tu náhladičku té naší party a ona, no, teď máme televize Onana. A on tak koukal a říkal, tak ještě chvíli pracujte. No, no a nejlepší název, co jste vymysleli? My jsme vymysleli název, mně se líbilo HITV, jako HITV prostě, jako, jako, a zároveň HIV, no HITV. Pak jsme vymysleli, normálně jsme říkali, co to jmenuje RTV, regionální televize. Oni to nechtěli, to RTV, se jim to z nějakých důvodů, pak se to dokonce možná i tak jmenovalo, já už nevím. A první, co jsme jim nabízeli, bylo TV3. My jsme říkali, co to jmenuje TV3, ČT1, ČT2, TV3 že to lidi si to zařadějí hned na třetí místo, to nějak se jim nelíbilo, nešlo, pak se to tak právě možná jmenovalo. Já už nevím vlastně, jak se to potom jmenovalo, ale naše názvy byly RTV, potom bylo TV zavináč R, jako tvar, tvor, protože to měla být televize regionální, jo? tak to bylo to, to R, R, jsme tam dávali, no a pak jsme jim dali HITV, a oni se tak jako zasmáli a myslím, že nakonec tomu dali to TV3, nebo tak nějak se to jmenovalo. Tehda. Jo. To už je dávno všechno. Jaroslav Dušek je dneska hostem radiožurnálu. Co kdyby jsme ten tvůj život, protože máš šedesátiny, rozdělili na dekády Jaroslava Duška a šli takhle nějak jako, jenom tak si udělali takový, takový ohlednutí. První dekáda Jaroslava Duška, dokážeš to nějak popsat? To ne, já ti dekády neumím, ale můžu ti říct, že od nuly do šesti jsem se vyskytoval na Barandově, narodil jsem se v Motole, teda v porodnici a do šesti let jsem bydlel u babičky, u dědy v takové vile Barandovská 15, kde děda s babičkou byli služebnictvem u generálního tajemníka Světové odborové federace francouze Sajána. A bydlel tam diplomat Kasadej, byla taková diplomatická vila a děda tam byl topič, zahradník, babička nějaká hospodyně. A v tom suterénním bytě, který tam už dneska v podstatě ani není, protože tam místo toho je nějaké technické zázemí, tak tam jsme bydleli do mých šesti let. Pak jsem šel do školy, a dostali jsme byt na Spořilově, tehdy vlastně v novostavbě, tehdy na kraji Prahy, okolo byly louky, okolo byly třešňovky, aleje, e, pole s nějakými kedlubnami, takový jsme tam chodili krást ty, ty, ty jak se, cukrovou řepu, jo, to je takový ty sladoučký řepy a jednotili jsme to tam prostě, ne, že bychom kradli, my jsme jednotili samozřejmě, my jsme jednotili a tam jsem byl e, na tom spořilově vlastně Nějakých 20 let zhruba, myslím. Pak jsem se oženil a přestěhovali jsme se do Vysočan tehdy. Takže město... já mám takový jako spíš přes ty bydlení, bych ti byl jo, jo. schopen. Ty jako desetiletí, já tak do těch 15, že, do 14 jsem byl na základní škole, šup na gimpl, to bych tak jako uměl tyhle A Můžeme ty se zdržet v tomhle stop období, protože uh, já si myslím, že ty jsi kluk a, no to snad. a pořád si jako velmi rád hraješ. No, ale mě by zajímalo, Jaké jste provozovali dětské hry? Protože jsi poměrně nápaditý, takže si představuju, že dětské hry v, v tvém podání musely být něco ďábelského. Ne, ne, ne. Ďábelské to nebylo, bylo to vědecké, bylo to zkoumání. My jsme hodně věcí zkoumali a já měl velikou výhodu, že jsem měl akčního kamaráda Michala Čepičku, rok staršího, a toho jsem znal ze Sázavy. Všechno tohle to ještě propojuje Sázava kde jsme jezdili, kam jsme jezdili pod stan od mýho roku, roku a půl, jsem tam už jezdil s rodiči, prarodiči, pak se tam postavila chata, teda děda s tátou chatu rodinou, kterou tam do dneška máme na tom místě a tam jsme měli takový kamarády, jako s kterými jsme kamarádili v létě nebo o víkendech prostě na té chatě. A Michal Čepička byl vynikající kamarád, protože on skoro všechny mé nápady byl ochoten realizovat. Takže my jsme se vraceli ze všech výprav, kde on byl potrhaný, poraněný, krvácející, špinavý. Já jsem z sela byl čistý a vždycky jeho rodiče říkali, Michale, ty prase, podívej se na járu. A <laughs> voní... a to je ten hoch, jak se nechal vystřelit prakem ano, přes ano, ano. No to je Michal. Michal byl opravdu ochoten vyzkoušet jakýkoliv nápad, který jsem měl já nebo Petr Pavel Závodní, Aby... bratři. A vystřelit prostě někoho prakovou gumou přes sázavu, to byl tvůj nápad? Ne, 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 to vzniklo tak, že někdo řekl letecká guma, že někdo našel leteckou gumu, takovou klustou dlouhou gumu, velmi tlustou, opravdu to mělo v průměru možná 3 cm, já jsem v životě předtím neviděl. A slova letecká guma okamžitě v nás probudila jasnou vizi, že někdo poletí, že prostě musíme někoho vystřelit prakem. A my jsme fakt tu gumu navázali mezi dva stromy na břehu řeky. Vytvořili jsme tedy katapult takový. Skutečně jsme to s klukama závodnýma natahovali tu gumu. Michal si do toho sedl zadkem, jakože teda on bude ten vystřelený. Protože on už byl takový jako automatický dobrovolník v podstatě. On, když se cokoliv vymyslelo, tak se nějak jako vědělo, že první jde Michal, to bylo jasný, že on se nebál vůbec. A byl takový jako divoký, ochotný k těm pokusům. No a tak si tam tak jako sednul do toho a my jsme s klukama pomáhali, on couval, že jo, a my jsme to rvali. A my jsme opravdu tehdy jako klucí, jsme se trochu zarazili, abychom nepřestřelili, aby Michal nepřeletěl řeku. Opravdu jsme se obávali, ale opravdu upřímně, že on by mohl, tam je to široké asi 30 metrů, že? ale my tomu věřili tehdy, poprvé jsme někoho katakultovali. Guma, Takže jsme to odhadli tak na půlku, říkali jsme, aby tak doletěl do půlky řeky. Tam je hloubka, tam dopadne dobře, jako měkce do té hloubky. Plavat jsme uměli, že No a bylo 3, 2, 1 teď. A jak jsme to pustili, tak ta guma mu vyjela po zádech takhle nahoru k lopatkám a srazila ho ještě na náš břeh. On ani nedoletěl chudák do té vody, on jen z toho vysokého břehu spadnul takhle jako před tu vodu, jenomže Michal vyskočil na nohy a vykřikl skvělý, kdo jde další. On vždycky říkal, kdo jde další a už pak nikdo nešel. Michala jsme vpustili do jezu u nás, do toho rozbitého jezu, protože jsme teoretizovali o vodní liži, že když tam máme ten prout, tak je to stejné, jako kdyby jela loď a za ní je ten prout, na kterém jede ten lyžař. Máme-li prout, stačí mít liži, na provaze budeme držet toho lyžaře v tom proudu, voda bude pod ním uhánět, bude ho nadnášet a on tam bude na to. Takže to bylo jasné, vzali jsme fošnu, přibyli jsme na to trenky, ty nohavice trenýrkové byly jako pro obě nohy takový vázání, Michal ochotně do toho vlezl, opravdu tam stál, my jsme ho hodili do toho proudu, zatáhli jsme za ten provaz, jakože teďka on vystoupá, ano, a to, to, už ne, on už plaval i s tím prknem, že odjížděl tím jezem. Zjistili jsme, že prostě neměli jsme všechny fyzikální zákony tehdy ještě tak jako zmáknutý, ale zkoušeli jsme, zkoušeli jsme jízdu, Michal jezdil bez brždění, nepoužíval brzdy u kola a jezdil po takový tenoučký cestě kamenitý z příkryho svahu rovně dolů k jezu a on vynikal tím, on jezdil závodně na kole, a vynikal tím, že nepoužíval brzdy a všem ujel vždycky při těch sjezdech. Tam on ujel tomu pelotonu, protože přece jen se všichni byli trochu jako normál, normální, takže brzdili. A Michal nebrzdil, nepoužíval brzdy. Tak se, takže bylo mnoho pokusů, skoky ze skály a tak dále, které jsme zkusili. Já jsem ho i jednou přemluvil, aby prostrčil hlavu úzkým otvorem a to šlo, ale zpátky to nešlo. Takže <laughs> <laughs> Takže jsme zjišťovali, jak se tyhle ty věci potom řešejí. No, prostě měli jsme mnoho různých výzkumných záležitostí. No, a tohle si člověk ale do dospělosti taky odnáší, že jo? No, samozřejmě. To dnes to nekončí, jako to v 60 bude, předpokládám, zhruba tak někde. No, my máme nápady. Když byl Michal, to už jsme byli dospělí, byli jsme na v Itálii a on chtěl rozměnit peníze. Že získáme, já nevím, jestli už tehdy byly eura, ale že prostě tam byl nějaký automat, který rozměnil peníze. Já mu říkám, tak to tady rozměň. A Michal byl uvážlivý a říkal, já nejdřív rozměním, radši míň, ať vidíme, jak to funguje. A ty tam dal nějakou bankovku a vyrazil mu strašně málo peněz. A ona to koukal, a říkal, to, to. My jsme si nevšimli, že je tam jednorázový poplatek, který se platí při jakékoli sumě, kterou měníš. Takže největší hloupost byla měnit malou sumu, protože téměř celá spadla do toho poplatku. No tak tak takovýhle jsme dělali i v dospělosti kousky. Já myslím, že pořád kdyby nás takhle někam pustili s Michalem někam do lesa nebo na dovolenou, takže bych zase něco vymyslel a on by to zase vyzkoušel. máš nějaké vysvětlení pro to, proč se těm dětem vlastně nic nestane? Protože tohle to dělají i děti, pak když jsou normální, tak takhle se experimentuje pořád u řeky, v lese prostě, vyrábí se šavle, meče, ští, oštěpy, cokoliv a, a ty děti to prostě dají. No, vysvětlení mám, i, když vím, že to ne, není to případ úplně všech dětí. Že? Jo? Jsou potom pechfoglové taky, my tam měli toho Luďka kamaráda a ten měl pořád sádru někde, ruku v sádře, nohu v sádře. A my byli už zvyklí, že on je v sádře, a on byl taky zvyklý, že je v sádře, že s tou sádrou běhal a prostě všechno dělal s tou sádrou. Tak ten, to byl pechfogl, ten měl pořád nějaké zranění. To vysvětlení, proč to těm dětem jde, je například v knize Magické dítě, kterou napsal Joseph Chilton Pierce, a tam on hovoří o schopnostech dětí, co vlastně děti dokážou, jaké jsou to magické bytosti, jak se dovedou léčit, hojit, jak se dovedou uzdravit, jak dovedou projít právě náročnýma situacema bez toho zranění. Takže mnohdy děti... Se, z jednoho pohledu je to zázrak, že dítě přežije to dětství, že protože ty příhody jsou mnohdy tedy strašidelné. Na druhou stranu možná je to zcela přirozený, a nepřirozený je to potom v té dospělosti, že naopak se nám pak něco děje, že se jako zraníme, upadneme, nefunguje to tělo. A možná ten mentální konstrukt, že jako stárneme, že tomu uvěříme, postupně vytváří tu menší odolnost jak si vůči životu. Ale já věřím tomu, že jsme vytvořeni tak, abychom obstáli v životě, abychom zvládli životní situace. Že to tak prostě je. Já když teďka vidím svého vnuka, už máme sedm, jo? a teď ten třetí nejmladší, e, Kašpar, ten prostě chodí po střeše chaty třeba, jo, je mu tři roky, tři a půl, on se tam prochází po střeše, sedí za komínem a dívá se a dělá takovéhle experimenty. Ale protože já si pamatuju, že naše dcera Agáta pořád lezla někam nahoru, pořád šplhala na nějaké střechy a z nich skákala, padala různě a zvládla to, tak se taky nebojím ani o něj. No. Já si myslím, že taky jde o to se úplně tak nebát, protože když se rodiče bojí, tak se domnívám, že vytvoří to pole morfogenetické, kde se pak tomu děcku něco stane a oni ještě mohou říct tu větu, vidíš to? Já jsem ti to říkal. A ještě se radují z toho potvrzení. Takže myslím, že to je i hodně o mentálním nastavení rodičů. Je pravda, že my jsme s Michalem zažili, ale to bych tady zase líčil příliš podrobně něco, příhody, které hrozily zraněním. Já jsem mu jednou prohodil oštěpem nohu na dálku ve tmě. Jsme, ve tmě jsme po sobě házeli takovým improvizovaným oštěpem to byl klacek a na něm byl nůž takový rezavý přidělaný. Že? A tím jsme cvičili obratnost, mrštnost, uskakování, obtesávání a tak. A pak už byla tma, já to hodil do tmy, on zařval strašně s tmy, měl prošitou nohu skrz naskrz, skrz, byl přibitý k zemi, no ale krev netekla. A když jsme to vytáhli, tak ten ta nůž prošel mezi palcem a ukazováčkem jeho nohy a ani ho neškrábnul. Tak to zkus někdy někomu prohodit, oštěp, tref se na 30 metrů, <laughs> mezi palec a ukazováček. A to jsme zažili, takhle věci se nám děli. Ne, že by na to člověk spolehal automaticky, ale když se dneska podívám, kam my jsme lezli po skále za chatou, kam až jsme, já si to pamatuju, kam jsme vylezli, že dál to nešlo, tam už byl takový ten převis, jo. Tak já jsem se divil zpětně, že rodiče nás tam nechali takhle líst. No. Je to vysoko, je to zajímavý. Posloucháte dopolední radiožurnál. Mluvím s hercem Jaroslavem Duškem z Samostatným specialistům. Je ti 60 let? Stárneš nebo zraješ? Já nevím. Já se takhle na to nedívám vůbec. Protože vím, že ty buňky v těle stejně těm je maximálně sedm. Že jo? Každých sedm let obměníme buňky v těle, takže komu je 60 vlastně. To tělo je sedmiletý prostě. Takže tam to pulzuje, pořád se to tak jako obnovuje. No. A stárne možná ta mysl někdy, nebo člověk uvěří tomu, že stárne. Já zatím tak nějak to ne, jak bych to řekl, se tím nezabývám prostě. Ne nezabývám se tím. Já si pamatuju, jak jsme spolu hráli tenis před pár lety přece. To bylo si to pamatuješ? To bylo začít. A já jsem dobíhal nějaký kraťas a, teďka ty, a ty si při té hře jenom tak vykřikla, kolik ti je? A já jsem nějak řekl 55 a běžel jsem dál, nebo já už se to nepamatuju, kolik mi tehdy bylo. Ale že, že tehdy se ptala, že jo, při tom, že mi furt hrajeme ten tenis. A já mám takový ty, ty vzory, jako je Jarda Hřebík nebo Mirek Paleček, s kterými hrajeme tenis, a těm je třeba 74, 70, oni furt hrajou, běhají po kurtu, hrajou skvěle, jsou v kondici, mají esprit, vtip, jiskru, všecko. Já jsem hrával volejbal, když mi bylo 14, s panem Těšitelem, který byl reprezentant ve volejbalu Olympijský. A starý pan těšitel už tehdy, starý muž, tam s námi s klukama hrával. Taky vždycky si dal těch pár setíčků, že ho hrál, byl nejlepší na kurtu a bylo mu tehdy možná 70, 68. Takže já mám, jak si, nebo se dívám na tu gymnastku 94 Ta letou je rakouskou. Ta je no to je ono, nebo ten 105 letý sprinter japonský, že, jo, který pořád zlepšuje svůj čas na 100 metrů. I když ten čas je třeba 25 vteřin, nebo já nevím, jak to dlouho běží. To je jedno, ale prostě dědek běží, je mu 105 let. Ve 105 letech už málo kdo poběží, že, jo, protože už málo kdo tady bude ve 105. A on ještě běhá, sprintuje. Nebo ten int, jak začal běhat ty maratony, nebo ty dlouhý běhy, protože mu všichni umřeli a on zůstal sám a starý chlap už nevěděl, co by z toho smutku, tak začal běhat. Ta 90-letá paní, která běhala čtyři maratony do roka, to jsou prostě pro mě takový ty lidi, kteří mě ukazují, že s tím stářím se člověk zase moc párat nesmí. Máš šťastnou konstituci, dobré geny, anebo se tohle dělá hlavu? Je to asi kombinace. Je samozřejmě kombinace. Když někdo naroste, nebo jako je vytvořen jako Jaromír Jager, nebo jako Roger Federer, tak asi má určitou výhodu asi má určitou výhodu. Ale možná, že to, jak to tělo se tvoří, už souvisí s tím vším, že s tím duchem, který tam je. Takže je to směska všeho. Je to, je to štěstí nějaký. Je to štěstí, který buď člověk trochu může přivolávat, anebo je mu nějak daný, jakýmsi. Protože já to znám, že ze školy když jsme s kamarádama, tak vždycky si znala někoho, kdo měl tu dobrou náladu, takový ten smíšek, ten bavič, něco takového. A pak tam byl třeba takový zasmušilejší týpek, ten když se pil alkohol, tak se spíš opil a pak se někde potácel nebo plakal nebo někam spadl. Nebo se, jo. Takže člověk vidí, že jsou takové letory, je to nějak tak nastaveno. A když máš sedm vnoučat, tak samozřejmě vidíš, jak ta vnoučata jsou rozdílná. I ty dvě děti, které jsou, tak vidíš, jak to každé dítě je trochu jiné od prvních chvíle, kdy ho člověk uviděl po někde v porodnici nebo když se vrátila i veta s dětma z porodnice tak od těch prvních chvil ty vidíš, kdo to zhruba bude, jaký to bude tvor. Takže je tam nějaké nastavení určitě, ale s tím nastavením určitě můžeme pracovat. To je jistý. A jaký je tvoje nastavení? Tak já vlastně mám štěstí. No. Já vždycky se o to jako omlouvám. Vždycky říkám, omlouvám se, mám štěstí. Tak, takový mám život. Já mám totiž pocit, že a já vůbec nechci zabíhat do, do nějakých ezoterických záležitostí a tak dále. Ale já mám pocit, že ty se chceš prostě, že si chceš hrát. Protože jsem tě viděla hrát tenis a ty tvoříš hru. Ty nehraješ, aby si někoho zahnal do kouta a získal, bo. tvoříš hru. Tak mám pocit, že si chceš hrát a že se chceš dobře bavit. Ale nevím, jestli je to jenom můj pocit. Já to těžko budu sebe nějak vyhodnocovat, nebo je mi to nějaký takový divný, abych mluvil něco o sobě, jo. Ale dělám věci, které mě baví. Zvykl jsem si na to, že dělám to, co mě baví, a že nechci dělat to, co mě nebaví. A když jsem byl zatlačován nebo vtahován do nějakých situací, které mě bavily míň, tak jsem to třeba nějakou dobu vydržel, ale musel jsem pak odejít, musel jsem to opustit, ten prostor, protože já mám vždycky úplně jednoduché pravidlo. A to pravidlo je, že musím cítit rovnováhu v těch energiích. A když cítím, že mi ta situace nebo to prostředí víc energie bere, než mi vrací, tak jdu pryč. Protože cítím, jak ta energie odchází, jak mizí. Takže mám tady ten lakmus, úplně jednoduchý. Hmm. A ten vznikl kdy, ten lakmus? U mě až e, věkem. No. Kdybych vzala dekády, tak určitě to nebylo v prvních dvou dekádách. Možná ani ne v prvních třech. Hmm. Já myslím, že jsem to měl nějak docela daný. Teď jsem si vybavil takovou větu jedné paní profesorky z gymnázia. Jarmila Heringová jednou mi říkala, ona mi říkala, vy máte ten úsměv. Ona říkala, vy, vy nemáte ten, to, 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 to za, čelo toho sedmnáctiletého, který přemýšlí o smrti. Jo? A ona mi to tehdy jako tak nějak říkala mezi řečí. A takže jsem to asi musel mít i tehdy. Jo? Nějak. Ale já to nevím. Já jsem do vysokého věku, do, do věku jsem si myslel, že to takhle je a že to tak mají vlastně všichni. Až potom, když jsem začal učit a měl jsem žáky a najednou za mnou přišli žáci, kterým bylo 19, 21, 20, 20 let a teďka kladli nějaké otázky nebo vyzařovali určitou náladu nebo skleslost určitou, tak já jsem si vzpomínal, co jsem dělal já v tom věku. Jako jsem si říkal, co jsem, já jsem už tehdy hrál s Honzou Bornou divadlo. My už jsme hráli vizitu, my už jsme v 19. hráli. Že? Jo? My jsme se neptali nikoho, jak to máme hrát nebo jak to máme dělat. To prostě dělali jsme to. Takže jsem to měl asi, proto říkám, že mám to štěstí, že jsem měl nějakou danost, že jsem dělal věci, které jsem chtěl. A měl jsem samozřejmě náročný období, kdy jsem třeba odešel ze všech vysokých škol, který jsem studoval, protože právě mi to kradlo tu energii. Já jsem najednou cítil, že tam nedostávám vůbec nic a jenom je po mně požadováno něco a já vydávám, vydávám, vypracovávám nějaký seminárky nesmyslné, které nedávaly smysl a tak. A tam samozřejmě to bylo těžké, protože já jsem byl ten takzvaně dobrý student, perspektivní, a moji rodiče byli nešťastní, že já si šlapu po štěstí, že jako nevyužívám svůj talent, že jako by jsem opovrhl možností vystudovat vysokou, protože rodiče neměli vysokou školu, ani jeden. Jo? A viděli, že jako mám, jak se říká, ten má tu hlavu na to. Jo? Takže jsme si to doma museli vysvětlovat docela. Eh, oni tehdy na mě tehdy zavolali Ivanovi Vyskočilovi starýmu a Evaldovi Šormovi, což byli takový moji učitelé, ke kterým já jsem tehdy se chodil učit a jako nasávat ty inspirace. Takže mi oni tak volali tyhle dva chlapíci a přesvědčovali mě tehdy asi 25 letýho nebo kolika, abych teda neblbnul, vyskočil tehdy mě tak jako spražoval, to bylo výborný, on na mě zkusil, mě to rozesmálo, on zkusil být přísný, starý Ivan vyskočil tehdy na mě jako Jaroslave, žádné blbosti a tohle, a že si zničím tu mezinárodní kariéru, kdybych mohl potom, jako, kdybych měl to vzdělání, že bych mohl mít nějakou, nějakou působnost třeba a že to všechno si zničím. No tak to mi to vykládá. Já jsem se tak smál, říkal jsem, pane docente, já vám tak rozumím, ale já to neudělám prostě. Protože já právě mám někde v sobě něco, co mě někam prostě už nepustí. Já potom tam nemůžu jít, jo? Je tam nějaký někdo? Já, vždycky mi nejblíž byl ten Sokrates, který tomu říkal to daimonion, ten vnitřní hlas, který prostě ti řekne rychle pryč, nebo toho už nech, tady to nedělej. Jo? A tam je ten nějak jakoby mě hlídá, tomu můžu jenom děkovat, a zrovna dneska ráno jsem měl tak silný zážitek, o kterým zase nemůžu úplně mluvit do protože to byla nesmírná síla. A prostě objevili se takový moji průvodci, který se, o kterých vím, že existují, ale oni se dneska ráno objevili. Na Jsi svatý... nějaký chlapy domů, nebo? No, no, no. Na svatýho Jiří se objevili pradávní spojenci. A to bylo nesmírně silný, ohromný zážitek dneska ráno. Jo, takže takže něco vím, že existuje, vím, že naslouchám v pokoře určitýmu, určitým rádcům, kteří, kteří eh, mohou mi něco sdělovat nebo uznají za vhodné. A dneska ráno přišli, tá, to byl svatý, svatý ráno. A co říkali? To není tam... Nej... To není pro nás? Jednak to není pro vás, ani by to nebylo možná srozumitelné pro vás. Jak už jsme blbci? Ne, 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 to ne. Musel bych vyprávět strašně veliký souvislosti a tohle a v operu a v Mexiku a kde jsem byla, co jsem tam slyšela, co jsem tam zažila. Mám to v deníkách napsaný. Jo? Ale dneska se prostě jako prostor přišel říct, jako že to, to spojenectví tu pořád je a trvá neochvějně. A že všechny okolnosti, které tady probíhají v tomto divném civilizačním prostoru, kde je záchvat lidí představy o nějakých ostrachů a o ohrožení, tak přišli se usmát a říct, jako ne, bude to rozmetáno prostě, bude to rozmetáno na padrť. Všechen strach a tyhle ty tendence oktrojovat a podmaňovat tak to byl takový ranní zážitek dneska můj. Zhruba ta zpráva byla, že bude to rozmetáno na padrť, všechna snaha někoho ovládat, manipulovat, všechna snaha jaksi o no, nadřazenost nebo nadřízenost a podřízenost, končí to, je to rozmetáno během krátké doby. Jaroslav Dušek je dneska hostem radiožurnálu. 60. narozeniny, přeješ si něco? Já nemyslím k narozeninám, jako, jestli si ještě něco přeješ. No, občas něco takového, jenom co se týká třeba vnuků nebo tak. Jo, tak když se člověk pozoruje, tak, tak přeju jim ten prostor dobrý, jako jsem měl já. Díky dědovi, babičce, tátovi, mámě, protože to bylo fakt štěstí, co jsem já mohl zažívat. A u nás doma třeba neexistovalo, že by vztáhl někdo ruku fyzicky na dítě. To, až ve škole jsem se dozvěděl, že rodiče bijou děti, mi to říkali spolužáci, já jsem vůbec nechápal, jak je to možné, jako co se těm lidem v hlavě asi přihodilo, protože já jsem to vůbec nechápal. U nás tohle to nebylo vůbec, jako nepřicházelo to do úvahy, to ne, nebylo to, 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 nebylo to prostě v tom polité rodiny, jo? tam byla opravdu velká láska. A co si přeješ pro vnuky? No takovýhle prostor hezký, aby to měli, aby to zažívali, aby mohli tvořit svobodně, aby už nemuseli chodit do školy, aby se mohli rozvíjet unschoolingově, aby mohli, aby mohli rozvíjet svůj potenciál skutečný. Že jo? A ne ten, jakoby ne, nenechat se formovat pořád nějakým pomateným představama nějakých jako rádoby vychovatelů, kteří někde ustrnuli ve svém strachu a omezenosti a zapomněli, že každý člověk je vytvořen jako dokonalá bytost, perfektní, vybavená pro život, pro to, co on potřebuje zažít. No. A hlavně, hlavně, aby zažili to, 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 společenství, to, co my jsme měli na chatě s klukama, to, co jsme zažívali, aby měli tu partu. Na tom místě, které si viděl ve třiceti, budeš na své šedesátiny sám? Úplně sám tam nebudu, ale z rodiny tam budu jenom já. Jedu tam něco prostě zařídit a budu se vracet teda pak za, za rodinou s tátou, který ještě stále je naživu a v dobré kondici. Byť tělo, on vždycky říká, je to na hovno, ale jako pořád je dobrý, vtipný, veselý. No, tak tam pojedu. A, a dcera se zeťákem stavějí dům v Sázavě nad naší chatou, takže tam taky budou. Budou tam ti dva vnuci, že bude tam Emil a Kašpar tak a kamarádi, no my Emil a Kašpar. Já vždycky říkám Kašpar a Emil, atomové duo. <laughs> Jaroslav Dušek, atomový jedinec, host radiožurnálu, tak všechno nejlepší k narozeninám, byť tenhle koncept tě trošičku míjí, tak si myslím, že některé věci je dobré slavit. A děkuji za rozhovor, ať se ti daří. Děkuji pěkně za přání. Já, jak ty víš, jsem spíš ten aboriginec, jak ta aboriginka se ptá, proč vyslavíte ty narozeniny pro Boha. A ta američanka jí říká, no protože to je takový významný okamžik, zase uplyne rok v tom životě. A ta aboridžinka říká, no ale to se děje samo, co na tom slavíte. A ta američanka tak na ní kouká, a říká, a vy tady neslavíte nic. A ona říká, ano, my slavíme, když se někdo stane lepším. To potom slaví všichni. A američanka samozřejmě položí logickou civilizační otázku, a kdo to určí, že se někdo stal lepším? A aboridžinka nechápavě kouká, a říká, no to přece pozná ten člověk sám. On to ví, on to ostatním oznámí a všichni se radují a slaví. Tak já radši slavím takovéhle nějakým způsobem, takovéhle věci, než ty narozeniny. Takže moje narozeniny, a jak jsou na ty čarodějnice, tak ty moje narozeniny se slaví všude, všude hořej v ohně a já si vždycky představuju, že to je pro mě k těm narozeninám. <laughs> já děkuju děkuji moc, Měj se dobře. Taky děkuji pěkně, mějte se hezky všichni. Lucie, výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se vám dneska daří.